Evropa 2 taneční skupina roku 2012 je opět tady. A tuhle kategorii nakonec vyhrály žabičky, konkrétně tady Království žabiček Dead Dance Přerov v choreografii Adély Kratochvílové a vidíte na pódiu obrovský leknín. Ten leknín vyráběli rodiče, přišli na trénink, trvalo jim to prý asi 10 hodin. A jediným problémem je to, že ten leknín se nedá složit, takže ho musí převážet tak, jak to vidíte, takhle v celku jedním extra autem. Budeš moje princezna. Království žabiček, tedy první místo v kategorii freestyle. V čem je tohle těžší třeba oproti tomu dance artu, těm choreografím, které jsme viděli předtím? No, určitě bych to úplně nesrovnávala, protože to první, ten dance art vlastně má technické náročnosti a zase to tempo je volnější. Tady je obdivuhodný, že ty děti v tom věku jsou schopný si pamatovat ty věci po sobě tak rychle v tom tempu a ještě dělají třeba postupky, že si pamatují, kdo kdy jde a kam se pak přesouvá. To je opravdu obdivuhodný pro mě. Království žabiček si tedy vytancovalo první místo v kategorii freestyle. Jump, move it all around. Tap, ta-da-do. Stamp on the ground. Jump, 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 jump.